Dobrý deň, vážení obchodníci. IFCM Markets predstavuje týdenní analýzu. V pondeli americké trhy už začali v malém mínuse. Klesajúce kotácie akcií energetických firm ovlivnili pokles akciových indexov. Investoři sa zbavovali akcií energetických a komoditných spoločností na pozadí poklesu cen ropy. Ceny ropy klesli na pozadí slabé svetové poptávky, posilení dolaru a obav, že Saúdská Arábie opäť môže snížiť ceny. Nečekané řešení prijaté Saúdskou Arábii ohledne poklesu cen ropy pro USA v úterý vedlo k veľkému zhroucení cen. Akciový index SP500 klesel na 5,71 bodu nebo od 0,3%. Európske akciové trhy na konci obchodní seance v úterý uzavšeli v mínuse. Snižená ekonomická prognóza v eurozóne od Európskej komise neprispiela k posilení investorských optimizmu. A ve stredu ve Spojených státech byli zvýšeni pozitívni údaje o zamestnanosti v říjnu od agentúry HTP. Vývoj počtu pracovných míst byl nejvyšším od včerna a překonal odhady. US index SP500 a Dow aktualizovali historická maxima. Kurs eura roste k očekávaní příštího zasedání ECB a tiskové konference jeho hlavy Mario Draghi. Evropské akciové indexy vzrostly mnohem méně než americké. A na pozadí posílení US dolaru a zpomalení růstu v Číně pokračoval pokles kotací komoditních futures kontraktů na plodiny, drahé kovy a kávu s kakaem. Ve čtvrtek na světových akciových trzích pokračoval růst kotací. US indexy SP500 a Dow znovu aktualizovali historická maxima. Index US dolaru pokračoval svůj růst. Index Stoxx Europe 600 aktualizoval pětidenný maximum. Investoři považují, že čas dodatečné likvidity z emise eura může upadnout na akciový trh. V pátek dolar pokračoval v poklesu po zveřejnění údajů o zaměstnanosti USA. Ukazatele byly nižší než odhady. Jak oznámilo Ministerstvo práce v USA, počet pracovních míst v říjnu vzrostl o 214 tisíc. US dolar oslabil vůči jenu. Jednou z klíčových událostí tohoto týdne je zveřejnění žádosti o zaměstnanosti v USA. Očekává se růst ukazatele nejméně o 3%. Investorské nálady potvrzují zpomalení procesu obnovy US ekonomice. Pokud skutečná hodnota bude vyšší než předpokládaná úroveň, je třeba očekávat oslabení dolaru vůči ostatním nejlikvidnějším měnám a také dočasné zpomalení růstu dalších akciových indexů USA. Přihlaste se ke sledování našeho kanálu na YouTube. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám úspěšné a ziskové obchodování.